Vítejte ve videoprůvodci. Seznámím vás se základními principy a logikou našeho skladového systému. Náš program funguje jako webová stránka, takže do svého počítače nemusíte vůbec nic instalovat. Stačí se pouze zaregistrovat. Váš skladový program bude okamžitě po registraci plně funkční na vámi zvolené webové adrese. Váš sklad máte k dispozici všude, kde se dokážete připojit na internet. Můžete tak jednoduše spojit například prodejny. Nemusíte vytvářet vlastní síť. Prostě jenom založíte nové středisko a vše je připraveno. Nebudeme však předbíhat. Vstupní branou do celého systému je uživatelské jméno a heslo. Jako administrátor můžete vytvořit neomezený počet uživatelů a přidělit jim příslušná oprávnění. Program vás nijak nelimituje, neexistují žádná omezení v počtu skladových položek nebo množství vystavených dokladů. Od prvního dne máte k dispozici plnou verzi programu, a to na 1 měsíc zcela zdarma. Během tohoto období se musíte rozhodnout, zda je náš software vhodný pro váš záměr. Pokud se rozhodnete náš skladový systém dále využívat, stačí dobít si kredit pro jeho další provoz. Zvolíte částku, kterou chcete nabít, a kliknete na tlačítko Dobít. Zjistíte veškeré informace potřebné k platbě. Nemusíte se bát, že vyčerpáním kreditu přijdete o svá data. Program pouze přejde do režimu ke čtení a tisk. V tomto stavu se trvá dokonce 3 roky od posledního dobytí kreditu. Kdykoliv můžete kredit opět dobít a pokračovat ve vaší činnosti. A teď ve zkratce k tomu, co program dovede. Základní funkcí je samozřejmě evidence skladových položek. Dále pak příjmy, výdeje, vytváření dodacích listů, daňových dokladů a stvrzenek, pro které můžete využít také prodejní terminál. Ten slouží k urychlení prodeje zboží. Jeho obsluhu si zaměstnanci jistě velice rychle osvojí. Dále je program vybaven servisním modulem pro evidenci reklamací i záručních i pozáručních oprav. Můžete provozovat také půjčovnu. Do systému lze zadávat oba typy objednávek, jak vydané, tak nákupní. Stejně tak můžete evidovat přijaté i vydané faktury, vytvářet příkazy k úhradě v papírové i elektronické podobě. Soubor ve formátu GPC je použitelný pro internetové bankovnictví. U faktur lze zaznamenávat úhrady podle výpisu z účtu, takže v každém okamžiku vidíte, jak na tom právě jste. Můžete si upravit tiskové výstupy, vložit logo nebo přeorganizovat pořadí výpisu položek. Vytvořit si můžete také vlastní filtry. Ty vám pomohou rychleji dosáhnout požadované informace. Program ale disponuje také přehlednými grafy. Mrkněte třeba na srovnání a vývoj tržeb. Letošní a loňský rok jsou porovnávány zcela automaticky. Je zde také spousta číselníků pro nastavení vlastních číselných řad a tak dále a tak dále. A co je snad nejdůležitější, nemusíte dělat žádné měsíční ani roční uzávěrky. Prostě si jen nadefinujete příslušné číselné řady pro daný rok a systém s nimi hospodaří zcela automaticky. Program se řídí zadaným datem a doklad sám uloží do správného roku. Ještě bych vám rád ukázal, jak rozsáhlé jsou možnosti nastavení uživatelských práv. Každému uživateli jsou k dispozici pouze nastavená střediska. Do nich pak uživatel může buď jen nahlížet, nebo také zapisovat. Také každou volbu v menu můžete jednoduše zakázat nebo povolit. Pokud je volba povolena, dále se člení na čtení, zápis nebo i mazání. Neméně důležité je nastavení přípony exportních souborů. XLS slouží pro oblíbený tabulkový kalkulátor Excel nebo ODF pro tabulkový kalkulátor OpenOffice. Pokud si nebudete s čímkoliv vědět rady, neváhejte nás kontaktovat.
V pracovních dnech je vám od 8 do 16 hodin k dispozici telefonická podpora. Rádi vám pomůžeme například s úvodním nastavením nebo třeba definicí požadovaných filtrů. Doufám, že vám videoukázka pomůže se rozhodnout a těším se na spolupráci.